Takže čau, já vítám u dalšího videa ze Sporku. Dneska tu máme okresy v České republice. Budeme muset klikat na všechny okresy v Česku. Já jsem zkusil najít kvíz, kde bych je musel jedině psát, ale já si říkám, že prostě vždycky, kdyby jsem si zahrál jakoby jeden z nich, tak ten druhý by už pro mě byl jako jednodušší. Tak jsem se radši rozhodl, že dáme tenhle, protože se mi zdá těžší, než je vyjmenovat. A pak by ten druhý zase byl pro mě jako jednoduchý, takže myslím, že za 20 minut to stihnu. Jablonec je tohle. Ok. Beroun. To bude asi tohle. Ok. Třebíč. To bude tohle. Karvina. Karvina musí být ten. Tábor je tenhle, ok, Hodonín je tohle, asi tenhle, ok. Hlavní město Praha, to není tak těžké. Blze město, Ostrava, Vyškov, asi takhle, Most, ok, tak tohle bude poměrně těžké. Čekej, tak tohle bude. Tohle bude asi Děčín. To bude Ústí, to budou Litoměřice. Tohle budou možná Louny, nebo tohle budou. Tohle bude možná Litvínov, tohle bude Most, tohle budou Teplice nebo nějak tak. Ne, tamhle je. Jaj. Blansko, Jihlava, Plzeň sever, Plzeň jih, Pelhřimov, Domažlice. Ježiš. Ježišmára, ty jsou Klatovy, já spěchám. No, Louny abych. Tohle bude možná Slaný, nebo já totiž nevím, co by to mělo tady jinýho bejt. Sokolov. Krumlov, Jičín. To mě já se překlik. Já jsem se překlik. Já to chtěl dát sem, já se po ně kliknul na Roudnici, že jo, nebo prostě. Pane bože, no nic. Já jsem se ale úplně překlik. No, Písek, tyhle. Tak stednem, jako jestli tohle budou tím pádem asi Strakonice, ne? Tak to bude asi tady ten. Karvary, prostě jo. To je tenhle. Znojmo je jasný. Semily, bude tohle, no. Nimburg bude tenhle, okay. Český Budějky, Kolín. Kolín, to bude ty vole. Já myslím, že to je tohle. Nemáš tohle, hej. Teď si nejsem jistý. Teď si vůbec nejsem jistý. Ne, je to tamte, no. Prot, Brno, město, Frýdek, ne, tady až Frýdek, jo, a tohle bude asi Nový Jičín, nebo něco takového, těžko říct,
Praha západ, asi tohle. Česká Lípa, Pardubice, Zlín. Tohle bude Přerov, měl by být. Strakonice, Chrudim, to je tady jasný, Bruntálie. No, mě někde tady jako na hranici, ale tohle bude Šumperk podle mě, tak tady Přerov je teda tohle, Rychnov je tenhle, jo, Novíčina, tady budou Klatovy, Břeclav je, to je dole, Brno venko, Jeseník, Vsetín, Děčín, Chomutov, Praha východ, Mladá Boleslav, Benešov, Ústí, Tachov, Kutná Hora, Kladno, Trutnov, Teplice, Liberec, Šumperk, Mělník, Jindřichův Hradec, Ústí nad Orlicí a Rakovník. Tak to bylo poměrně jednoduché, musím teda říct. Za, no, máme 5 chyb, ale máme, natáčíme 6 minut, tak si to dáme ještě jednou a dáme to na 100%, doufám. Teď už to zas budu znát, nebo jako budu si to pamatovat, takže teď už to bude asi lehký. Ale jak se já znám, tak to zase dám někde blbě. Někde se úplně blbě překliknu, že ano. Už to bylo easy. Ok, tak jo. Teď jsem to dal za 2 minuty, no, ale prostě... Ok. Já si s vámi při příštím videu zkusím dát slovenský okresy. To mě opravdu zajímá, jak zvládnu, protože za mě to bude poměrně těžký.